go to bring it back. Shepard created a war, but only we knew the truth. Nikolai, we've got to get Sob out of here. Yeah, I know a place. What's the sit-rep on New York? The Russian jamming rigs have neutralized our air support. As long as they maintain air dominance, it's a losing fight. We cannot lose New York. Are there any special mission units in the area we can request? JSOC's got a Delta Force team at Bennett Field. Call sign Metal. Overlord, Metal 01 is up on Greensat. This is Sandman. Understand we are OpCon to you. Over. Glad to have you in our corner, Sandman. The Russians are using electronic countermeasures to jam our comms and guidance systems. The primary emission tower is on top of the stock exchange. I need your team to destroy it. The jammer's full spectrum, so until it's down, you'll have no radio contact. I have ground assets to get you close. Over. Copy all. We'll get it done. To zvládnu. 30 vteřin, nic. Jo, tady máte ty, že si přidáváte ty skoupy, to je novinka, ty vole. Ježíš, to byl vlastní. Do prdele, no, jasný. Tahle zpráva ta na sebe nenechala dlouho čekat. Vltajem 4 zní jak ty vole, jak 50 kal. Do piče! Super. Dobrý, ok, v pohodě, to se stává. Co? To ani nebyl checkpoint? Tak to je super, no. Ale hraje s náma Grinch. Minuta a půl, tyhle, super. Minuta a půl. To jsou docela dobrý vyhlídky zatím. Na to, že tohle z toho odehrajeme na veterána. Oni tam ten skurvicin vyběhnul, tyhle. Tohle je taková debilní ulice, ve. Skurvenej Wall Street.
Pojď zpátky. A mrdám to. Dal jsem celou dvojku na veterána. To si kurva piš, baby. Dej harden, takhle to bude na dlouho. Sorry, to by mě chat zmrdal. Musím to dát na veterána stejně jako dvojku. V pondělí asi nebude Demon's Souls. Čerejte píču vy slabka. Ještě 3 minuty zpátky to bylo. Dej tam harden. Jo, teda ne, že harden, dej tam. Ty piču, to je tohleto. To je ta, co střílí za roh, že jo? X25, XM25. Vole, to je Twitch chat v kostce, to je. 3 minuty zpátky. Dej tam veterána, o 3 minuty pozdějiš. Dej pryč veterána, jinak tady budeme do zítra. Ty skurvený trolové, vole, zasraný, jste horší než ty rucáci. To mě poser, to je zbraň teprve tohle. To je easy mod, tahle ta zbraň. Cože? A do prdele. Oni tady zase nechali. Nenechávejte mě tady! To je takovej kokot, kurva, to je piča! Super, no. Jsme tady moc dlouho nevydrželi. A ty vole, při každém ripu tam je docela dlouho ta černá obrazovka. To je divný. To se mi moc nelíbí, ty vole. Budou delší loadingy. Já jdu semhle rovnou. Seru na vás, vole. To kurva. Já to normálně, já... Já to, vole, já na to seru, kurva, to je zase takovej debilní nápad tohle, to je tak debilní nápad. A, výborně. Dobrý, už jsme v pohodě, čere. Teď už se mi nemůže nic stát, teď už jsme vevnitř. Tady je to bezpečný. To se mi ulevilo. Roger. Tohle time 4, to je žrádlo, kurva. Jsou naši? No ani píču, že to jsou naši, ve. Wow, cože? Odkud? Tak jsem slepej, nebo ho nevidím? No to je jedno. Čuta na to, čere, XM25 v budově, ne? To se poserete, až tohle to pořádně odpálím. To bude kopa srandy normálně, to vám garantuju. No dobře, okej, radši ne. Koliká tady ta mise v Praze? To nevím, to si nepamatuju. Já si Modern Warfare 3 single skoro vůbec nepamatuju, až na tu Prahu a na finální misi. Protože tam máš, vole, Juggernauta. Nádherný flash, fakt jo. Je to ve druhý půlce hry, to znamená, že se tam dostanu tak za měsíc. Hell yeah! Ha!
Tato zbraně super. Škoda, že do ní je kurva málo nábojů. Co to je? Jestli to spadne celý. Je to slyšet dostatečně červený? Doufám, že jo. Piči. O ne, o ne! Smrdí. Okej. Okay. Ale padají tady dost dobře, hej. Padají tady docela dost dobře, ty oponenti. Hra potichu, ty seš na hlas? A píču. Tohle to rozhodně není potichu. Dobrý. Hraju jedině na veterána, jakýkoliv jinačí obtížnosti jsou pro lidi, co to hrajou na konzolích. Do prdele, tamhle je ta burza už. To je ono. Ty vole, tady jsme hráli, tohle to byla taky Spec Ops mise, tady je Spec Ops mise ve trojce, to jsme hráli s Melicharem. Velká sranda. Moc velká. Píče vole, traku! To mě pojeb, co to bylo? No offense, ale hraješ to jako slabko. A tvoje máma vole. Ukaž mi ten achievement z toho veterána, ty špíno. Aha, momentíček, tohle bude sranda, jestli to trefím. Fuck yeah. Juhu, já tuhle zbraň miluju, ty vole. We are not aiming for the truck. Piči, co to? Ha? No! Kundo jedna vyjebaná. Jdeme dovnitř, pojď, pojď, pojď. Dobrý, jsme na burze, úplně jak Bane. Temný rytíř povstal tohlesto. Teďko si sundám tu motocyklovou helmu. A jedem. No jo. Tady nejsou žádný peníze, které můžete ukrást. Tak proč jste tady? Kde je Leonardo DiCaprio? Já mu vystřelím v Oscara. Sice ho nedostal za vlka z Wall Street. Všichni? Dobrý, tak. Ježiši, to skurvený lešení. Oj, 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 oj! Momentíček. Držte obu. Ne, ne, ty vole. Do prdele vole, když to jde prostřelit, tak to je pěkně na hovno. Když to jde... Já nevím, no, mám to prosprintit, nebo to mám vystřílet, to jsou otázky. Co? To jsme vypré... Jo, dobrý, už jsem si myslel. Skoro jsem se až lekl.
Dobrý, balkon je clear, to znamená, že můžeme v pohodě frčet. Někdy prostě musíš vidět Paula Bulvu. O kurva. Vole, to byl celou dobu Rusák tady. No fujky. Mám ještě furt to ejle, já mám ještě pořád tu XM25. O kurva. Tak, jdeme to tam mrdnout. Dobře, možná ne. Můžu? Paráda. A pozor, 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 pozor. Ten 50 cal, když ho potřebuju. A ho nepotřebuju. Oh, s radostí, dámy a pánové. Adios, baby. Ještě jednu. Ale. No tak ovšem. Já jsem idiot, tohle to jsem pojebal okamžitě. Sorry, tady se ani nemůžete napít na veterána, tohle to je tvrdý režim. Tyve, normálně tady minigun zní jako zní krotčejc než ta M4, tyve, ve trojce. Ha? Výborně. Jdeme šířit demokracii zpátky do New Yorku. To není šíření, tohle je navrácení demokracie. Kurva, ten je pěkně odolný. Zasraná ruská výroba.
skies are clear. Good luck. Out. GLHF, říkají.